Krásný dobrý den vám všem. Již více než rok uplynul od doby, kdy jsem se s vámi podělil o video, ve kterém jsem mluvil o novém, tehdy ještě nadcházejícím datadisku Battle for Azeroth. V té době jsem byl stejně jako řada dalších hráčů poměrně nadšený. Ve videu jsem rozebíral moje domněnky a spekulace o tom, jak asi bude dál pokračovat příběh, co rozdmíchá starý spor mezi Aliancí a Hordou, co nás bude očekávat na nových pevninách a za jakých okolností se spojenecké rasy přidají k oběma frakcím. No, dnes už je řada těchto otázek zodpovězená a musím říct, no, no tak jo. Totiž, abych byl upřímný, dosud jsem si datadisk nejen nekoupil, ale ani jsem ho nehrál. A to ze dvou důvodů. Jednak jsem měl v té době poměrně dost práce a bylo by krajně nezodpovědné vrátit se zpátky do Azerothu, tak říkajíc, na plný úvazek. Druhým důvodem byla moje vrozená skepse vytvořená zážitky z datadisku Warlords of Draenor. I když jsem si Legion poměrně užil a pocítil naději, že hra má stále co nabídnout, rozhodl jsem se být opatrný a neskočit po novém datadisku jak slepice po flusu. Řekl jsem si, že počkám a uvidím. Totiž v době, kdy vyšel první cinematik a ze mě po 25. přehrání opadlo prvotní nadšení, začal ve mně hledat malý červík pochybností. Problém byl v tom, že mi nebylo úplně jasné, jak přesně chce Blizzard opět rozpoutat starý konflikt mezi Hordou a Aliancí. Tyto dvě frakce si spolu už prošly mnohým. Zpočátku nepřátelé, poté spojenci, pak zase nepřátelé, pak zase spojenci, pak zase nepřátelé, pak zase spojenci, pak někteří nepřátelé, jenom s někým. No, asi sami vidíte, že to začíná být trochu provařené. Proto jsem na Blizzard spoléhal, že pokud se rozhodl toto téma znovu použít, musí to být něco velkolepého, promyšleného, prostě něčeho, co by mě přimělo myslet si. Hell yeah, takhle to teda je, tak teda fajn. Toho trpaslíka přeseknu vejpůl, toho gnoma vykostím a támhle tu elfku zvířecky sprzním, protože tohle je válka. No. A abyste mě neosočovali ze zaujatosti proti Alianci, tak tady máte verzi, kdy tam toho Taurena namilu do karbanátku, z hlavy tam toho orka udělám stínidlo na lampu a tamhle tu elfku humáně sprzním, protože tohle je válka. No. Takže, napětě jsem tedy očekával, co nám přinese děj knihy Before the Storm a prepatch War of the Thorns, který se měl těmito událostmi zaobírat. No, kniha vyšla, strkanice na pobřeží Darkshore se odehrála, válka začala a já na to čumím a říkám si, cože? To je všechno? Okej. Rád bych zde znovu podotkl, že vzhledem k tomu, že jsem nový datadisk dosud nehrál, nemůžu si dovolit soudit hratelnost ani obsah. Každou novou zmínku o lore jsem ovšem se zájmem sledoval, i když i ten začal postupně upadat. Dobře, budu zcela upřímný. Celou zápletku o novém sporu mezi Aliancí a Hordou bych kvalitou a obsahem přirovnal k události ve Warhammeru, známou jako End Times. Nebudu se tu široce rozkecávat, o co přesně jde. Ti, kteří ví, o čem je řeč, tak ví, o čem je řeč, a ti, kteří nevědí, o čem je řeč, vám snad postačí, když řeknu, že End Times je bá a mě. Čili nemoc dobré. Co ale udělám je, že vám ve zkratce popíšu, jak teda vlastně došlo k zbrusu novému celoazerotskému masakru. Na konci datadisku Legion vyrazili hrdinové hordy Aliance na planetu Argus, hlavní svět plamenné legie. Zde se utkali s ohromnou armádou démonů, kterou se prosekali až do pevnosti Antorus, a to vedlo k událostem, které měly za následek uvěznění padlého titána Sargerase, vůdce plamenné legie. Avšak předtím, než za Sargim zapadly dveře na samotce, rozhodl se planetu Azeroth zcela naprutko a bez jakékoliv ochrany penetrovat svým velkým kamarádem, který tam na neštěstí zůstal zapíchnutý. A protože tam byl vražen naprutko a bez ochrany, začal pomalu zabíjet duši světa uvnitř planety. Tady se možná hodí zmínit, co jsou vlastně duše světa. No, ve své podstatě se jedná o dřímající titány, kteří čekají na své probuzení. Takže ano, uprostřed Azerothu je titán. Teda vlastně titánka.
No a vidíte, hnedka se ta část penetrací zdá o něco více smysluplná, ne? No, dobře, dost prasáren. Jak jsem říkal, meč trčí v planetě a postupně zabíjí duši světa uvnitř něj. Naštěstí dorazili srnatí rekové z kosmu, teda z Twisting Nedru, a obětovali své mocné zbraně, aby temnou čepel očistili. To však nebyl konec. Na povrch světa začala unikat životní síla titánky uvnitř a přetvořila se do materiálu známého jako azerit. O azeritu se ví, že se v něm ukrývá síla s obrovským potenciálem schopná ničit i tvořit. Také je o něm známo, že živé bytosti nějakým způsobem ovlivňuje, nicméně to zase začíná dost smrdět zápletkou a la prsten moci, což není nijak originální. Každopádně je zjevné, že obě frakce projevily o azerit živý zájem. Sylvanas, která se obávala, že by Aliance mohla azerit využít proti Hordě, přišla s geniálním nápadem udeřit jako první. Proto se rozhodla obsadit Teldrassil, domov nočních elfů a zároveň největší přístav Aliance na kontinentu Kalimdor. Tím chtěla zabránit Alianci v přístupu k azeritu. Vytáhla tedy s armádou, probila se skrze Darkshore a strom obsadila, teda spíš podpálila, protože je to Sylvanas, že ano. No a to mělo následek, jaký se dal očekávat. Aliance v rámci odplaty vytáhla na její sídlo Undercity, které Sylvana sice neodpálila, ale v rámci ruské taktiky spálené země zamořila nákazou při pokusu zabít vůdce Aliance. Takže bum, prásk a máme tu mezifrakční válku. Už zase. Tadá a můžem se vesele mlátit. Jak říkám, tento výklad je značně zjednodušený, ale v podstatě události vystihuje. A za sebe musím říct, že mi to přijde neuvěřitelně plytké, jednoduché a prostě hloupé. A to mě donutilo přemýšlet, jak by podobná situace mohla vyeskalovat jinak více, řekněme, logicky a hlavně tak, aby si hráči Hordy nemuseli říkat, proč zase my? A proto k vám přicházím s vlastní verzí o tom, jak by vše mohlo vypuknout. A prvotním katalyzátorem by byl Gen Greyman. Gen nikdy nebyl znám pro svou rozvážnost ani schopnost odpouštět a především jeho schopnost kontrolovat hněv rozhodně nebyla uklidněna, když byl nakažen kletbou Worgenů. Neberte to prosím špatně, tenhle chlapík má spoustu dobrých důvodů, proč být nasraný, a zvláště pak na Sylvanas a potažmo tedy i na Hordu. Během kataklizmu vojska Hordy, především nemrtvý Forsaken, napadla jeho království Gilneas a během toho mu Sylvanas zahubila synáčka. Král musel uprchnout ze své domoviny a přijmout útočiště u nočních elfů. Jeho zášť proti Hordě samozřejmě také vychází z faktu, že věří, že Horda zradila Alianci během bitvy na Broken Shore proti plamenné legii, což vedlo ke smrti krále Veriena Vryna, vůdce Aliance. To sice nebyla tak úplně vina Hordy, jednoduše řečeno museli ustoupit, protože jinak by byli všichni pobiti. No na tom ale pramálo sejde. Zkrátka, můžete sami dobře vidět, že Gen má spoustu důvodů, proč proti Hordě zakročit. Situace je následující. Válka proti legii skončila. Gen sedí na pařezu, na stromě a přemýšlí. V tom se doslechne o existenci neznámého materiálu s nepředstavitelnými ničivými účinky. Pokouší se tedy přesvědčit Anduina Vryna, aby tento prostředek využil proti Hordě a zbavil se tak této potenciální hrozby jednou provždy. Anduin o tom samozřejmě nechce ani slyšet, nejenom proto, že je to hodný kluk a svaté světlo, světový mír a dentální hygiena jsou pro něj vším, ale hlavně proto, že Aliance právě přežila konflikt mamutích rozměrů proti démonům a nechce ji tedy okamžitě zatáhnout do další války. Gen tedy hledá spojence jinde a ideálně ty, kteří jsou nejblíž. Ideálně na stejné větvi. Noční elfy. Blizzard má ve zvyku Malfuriona odklidit kdykoliv se to hodí, tudíž nevidím důvod, proč by to nemohli udělat znovu. Ve vedení nočních elfů tedy zůstává Tyrande sama. Už zase. A o Tyrande je známo, že Hordu také moc nemusí. A to z mnoha důvodů.
Orkové zabili Senária, káceli stromy v Ašenvalském lese, během kataklizmu obsadili Astranar a dokonce vybudovali vojenský přístav přímo v Darkshore. Tyrande by tedy možná ráda viděla hordu pryč z dohledu a vzhledem k tomu, že elfové dohlednou hafo daleko, no rozumíme si asi ne, jo? Takže, krom toho, je to 10 000 let stará kněžka válečnice a je otázkou, do jaké míry respektuje autoritu cca 20-letého mladíčka jenom proto, že je to král. A Gen Greyman má skvělý přesvědčovací prostředek. Řekne Tyrande o Azeritu a ona po dlouhém přesvědčování souhlasí. Vojsko Worgenů a nočních elfů zaútočí na državy hordy v Darkshore a Ašenvalském lese a pomocí vojenského využití Azeritu hordu vytlačí až do pustiny Barents. To způsobí na straně hordy paniku, zvláště pak u Sylvanas. Obávala se, že Aliance použije Azerit proti hordě a ta chvíle právě nastala. Zmobilizuje tedy vojenskou sílu hordy na Kalimdoru a vydá se proti vojsku elfů a Worgenů. Jejich zásoby Azeritu jsou v tu chvíli již malé a horda se také nezdráhá použít vlastní zásob Azeritu proti Alianci. Vojsko Worgenů a elfu ustupuje zpátky k Teldrassilu. Zde se odehraje vše tak, jak to známe. Sylvanas přepne, stromek podpálí, elfové a Worgeni prchají, horda je znechucená tím, že jejich vůdce vraždí civilisty. V tomto případě má ovšem Sylvanas o něco lepší důvod k takovému jednání. Obávala se vojenského použití Azeritu a to se stalo. V jejich očích jsou tedy podobné metody zcela v pořádku, protože je to Sylvanas, že ano? Ovšem, dochází k ideovému rozdílu mezi ní a ostatními vůdci hordy. Ale ani na straně Aliance není vše růžové. Anduin má zlost na Gena Tyrande za to, co svými činy způsobili. Stejně tak může dojít ke sporu mezi Tyrande a Malfurionem. Tak jako tak, Anduin má jako král Aliance povinnost zakročit proti hordě, ať chce nebo ne. Dobré, méně dobré motivy a pohnutky jsou na obou stranách. Nedůvěry mezi spojenci přibývá, ozubená kola války se začínají roztáčet a hráči jsou chyceni mezi nimi. No a hádejte, kdo z něčeho takového má zajisté radost. I like deal. Who are you? Show yourself at once. For a thousand years, bound beneath these waves, I have watched you. I have tasted your essence. You? Won't be long now. Your death is near. Only I can sustain you. Let go. Serve me. You? You are nothing. Nothing? I am a god! Before you walk this land, I ruled. A to je asi vše, co jsem vám chtěl v tomto videu říct. Podotýkám, že se jedná ryze o můj soukromý názor a rád se pobavím o těch vašich dole v komentářích. Děkuju za sklednutí, mějte se fajn a zdare.